Ahoj všichni, já vás zdravím. Zdravím Verču, zdravím Týnušku, zdravím Anetku, Hajdenisku. Týnuška se rovnou ptá, ahoj Kájo, proč jsi nebyla na Happy Dog Show? Nebyla jsem na Happy Dog Show, protože bylo hnusně pršelo, takže jsem nakonec nejela z těch důvodů. Ahoj, zdravím Natálku, za zdravím Veroniku.cz, ta se ptá, už to začne, už to začalo. Ahoj, Katuš, zdravím, zdravím vás všechny. Jakoba, zdravím, ahoj. Ahoj, Mary, ahoj, Veroniko, slyšíte mě všichni dobře? Napište mi to do No, protože komentářů, byla já jsem hnusně zatím pršela, slyšet, takže takže jsem jsem nakonec nakonec měla měla. dobrý zvuk, dobrý. Dobrý, už by to mělo všechno fungovat. Doufám, že mě slyšíte. Ptá se Kety, jak se mám. Mám se dobře, škoda toho počasí. Ahoj Nino, ahoj Verčo, zdravím vás všechny. Já si to tady jenom pomalu, ale jistě připravím. Tak mi pište, co jste dělali o víkendu. Co jste vyváděli, napište mi to do komentářů, jak se máte. Mám to blbne. Ale stav je dobrý, takže fungujeme. Spojení bylo obnoveno, funguje. Měli jsme malý výpadek, koukám, nebo mě to hlásí, nevím. Takže už by to mělo fungovat, už by to mělo zase fungovat. Bára píše, že byla ze psem. čau Ninuš, zdravím, všichni se nám tady krásně schází. To mám radost. Ještě mi dejte chviličku, doufám, že nám to nebude blbnout. Já bych ráda našla. No, asi to nenajdete. Hlavní je, že stav máme dobrý. Tak, stav je dobrý. Stav je dobrý. Takže, děcka, o čem to dneska bude? Zdravím všechny nově příchozí, já jsem Kája a vítám vás na večerním pokecu o psech. Dnešní večerní pokec o psech a se psama je tady klasicky Čiko, Čenda, jsou tady i holky, čivavky. Žíha zrovna tady pode mnou. Takže dneska vyhlásíme vítěze soutěže, protože jsme soutěžili tuhle tu parádní knížku, Dělej to po mně. A soutěžili jsme taky o nálepku a ještě jsme soutěžili o obznáček. Takže já mám tady napsané všechny soutěžící a za chvilku se vrhneme na vyhlášení. Ptá se Bára, co žolík? Baruš, mrknem se do troje, bohužel žolík tam je stále. Je to tak. Takže píše Mary, že se učila, velmi záživný víkend. Hope for Dogs píše, že byla s mojí fenkou na soutěži v Agility a skončili druhý z 15 psů. No tak to gratuluju, to jste šikulky, to je super, to je super, super. No, ano, Last Pets, bez uše doopravdy neděle, zdravím tě. Jako píše, že jsi celý víkend spal. No, já jsem si taky odpočinula, ale dělala jsem spoustu věcí na webech, takže jsem si mákla a hrozně jsem uklízela, což taky bylo podle mě dobře potřeba. Tak, píše Katy Klu, že má dneska konečně čas, tak to je paráda. Týn už se ptá, kdo vyhrál knížku, za chvilku to vyhlásíme, za chvilku se na to mrkneme, bando. Kolik nás tu je? 20, stoupá to. Stoupáme, je to paráda, přizvěte všechny svých kamarády, známí, ať nás je tady co nejvíc. A jenom co nás tady bude 25, tak vyhlásíme soutěž. Ještě jednou vám to zopáknu, vy, který jste nevěděli, tak jsme soutěžili o knížku, v nálepku a tenhle parádní poznáček. Takže jsem zvědavá, kdo to vyhraje. Mám tady hezky všechny lístečky, takže to tam potom promíchám. Tak si se koukají, co to je. Vidíte, to bych vám taky mohla ukázat. No jo, kluci se jdou taky ukázat. Je tady zase Čenda a Číkouš. No, pomalu, kluci. No jo, to tady taky. No, kluci tady nikdy nesmí chtít, je to tady žížela. Takže bez pejsku by to nemohlo dneska být, samozřejmě. No jo, žížinka. Čenda má radost. Tak, já si to tady přepnu.
Josef Mengele, dobrý večer, slečno streamerko, smím vás nazývat Julčo? Ale říkej se mi, jak chceš, ale já nejsem Julča, já jsem, pardon, oni tady do mě strkají psi, já jsem Kája, takže nejsem Julča. Tak, mrknem se, kolik nás tady je. A budem 24, děcka, vidím 24. A píše Love Horse, Love Dogs. Já o víkendu byla s Čubinkou na procházce a byli jsme pást ovce. Hezky. A pršelo? Pršelo vám taky tak, jako tady pršelo? Roman Červeněk, to není stream o vaření, Romane. To je stream o psech. My si tady povídáme o psech. Takže jestli nemáš rád psy, tak jsi tady špatně. Bohužel. Bude se někdy bavit o tom, jak vycvičit dospělého psa? Hele, Kinder, oni do toho strkají z druhé strany. Jestli se budu někdy bavit o tom, jak cvičit dospělého psa, můžu něco takového vymyslet, abych vám mohla... Tady vidíte tu prdku, on se tady rozvaluje. Můžu něco takového vymyslet. Já jsem chtěla přizvat psí koučku, akorát, že psí koučka nám teď na chvilku odcestovala do zahraničí. Takže určitě někdy později. Ptá se Tereza, kolik máš teď doma pejsků? Teď mám doma 4 pejsky, 2 moje a 2 dočasní. Píše Alice, zdravím Alice, Veronika píše, že už nás je tam 25. Bára píše, že už naučila jeho jíštěně sedni, tak to je paráda. Moje psi taky umějí sedni. Umějí sedni, umějí lehni, umějí pac, Čenda umí otočku ve vzduchu a když mu přes něco ukážu hop, tak skáče. Tak skáče. Jestli zná psy na čínský způsob, no jasně, to víš, že jo. Ten pudl po pekingsku a takový. Takže, kolik mám pejsků, už jsem říkala. A ještě Čenda tady zdraví. Oni si tady dělají srandu. Čenda, že bychom tě měli dát do trouby roste, žurát. Tohle to, já svý psy nejím, jo? Svý psy bych nikdy nesněla, ale na Čínu chodím ráda. Ano, Čiko je s papírama. Čiko všechny, Čiko mi leží u nohou. Čiko je s papírama. Tak. Že, Čenda mi líže ruku. A ukázala se tady hlava Haninky. Tak teď už jste viděli všechny čtyři. Tak, je nás tady 30, paráda, super. To bychom mohli projednou dát těch 50, když se to... A zdravím Klárku, ahoj, to jsem ráda, že už jsi taky tady, Kláry. My už tady na tebe čekáme. Máme tady pár provokatérů, ale jinak jedem úplně normálně. Tak děcka, chcete vědět, kdo vyhrál tu soutěž? Vrhneme se na to, já se napiju a vrhneme se na vyhlášení soutěže. Josef nám tady bude, Pepčo, ty nám tady trochu trolíš, co? Ale to nevadí, ať se tady Pepča blbne. Jestli natočím někdy sestřih Povelu Mazlíčku, to bych mohla. To teď mi tam pípá vedle pračka, dám. Budou dneska vtipy, mohli bychom dát vtipy. Jdeme nejdřív na to, kdo to vyhrál a pak se mrkneme do útulku Troje. Dneska jsem tam na chvilku nahlídla a wow. Za prvý furt je tam žolík, takže musíme sdílet žolíčka. Moc vás o to prosím. Opět by měl být pod videem odkaz na žolíka na sdílení a jdeme na tu soutěž. Takže, naposled vám ukážu, o co jsme soutěžili. Soutěžili jsme o knížku Dělej to po mně. O nálepičku psího magazínu. Krásná, že jo? A od značek. Já jsem si napsala jména soutěžících. A přátelé, někteří jste chybovali. Ale zdravím Michala, Michal Vlček, zdravím. Zdravím Dokmis, která si zmínila jméno. Zdravím Pavlínu, Pavlínu zdravím, je, tady se to schází. Roman Červeňák, z čeho jsou psí konzervy? Hele, Romane, tady, jako já chápu, že si chcete dělat Romane srandu, jako ze psů,
Ale tohle to je pokaždé, to člověk zapne stůl, nebo když řeknu něco, že jezdím na koni, tak vždycky si ty trapný stolky, teda stolky, vtipky o tom nočním stolku a takhle. Hele, jako já to chvilku si z vás budu dělat klidně srandu, ale za chvilku to začnu ignorovat. My se tady fakt zcela vážně bavíme o psech. A jestli tady chceš naštvat to stádo pubertáku, tak si v tom chatu dál dělej srandu. Ale já tady mám ještě moderátory, takže oni to můžou bloknout. Takže opatrně, opatrně, opatrně tady. Takže žolík, lovec, koček, přesně tak, žolík, lovec, koček stále hledá pána. Takže tady mám jména všech, který soutěžili. A spoustu z vás tam udělalo chybu, protože já jsem po vás chtěla otázku, vlastně tady jenom rozklikuju, vydržte vteřinku. Byla tam jedna z otázek. Takže, byla to otázka číslo 2 a tam jste nejvíc chybovali. A to byla, napiš, jaký má psí magazín na webu citát. A vy jste hrozně často psali, nekupuj adoptu. Ale to není dětská citát. Citát je ten, pes není zvíře, pes je přítel, to byl ten citát. Ale já jsem byla hodná a brala jsem i prostě všechny odpovědi. Takže rasy jste všichni uhádli, to jste byli šikovní, některý z vás vypsali několik těch osobností, které podpořili projekt Nekupuj, adoptuj. Takže všem vám chci moc poděkovat, který jste se zúčastnili soutěže. A jdeme na to. Losnem to, jo. Je nás tady 31, což je super, mám radost. Mám z vás radost. A mám radost z toho, kolik z vás se soutěže zúčastnilo. Bylo vás docela dost. Ale čekala jsem, že vás bude víc. Já si tady ještě přepnu jednu věcičku. Tak, a mám to. Ptá se Natálie Wagnerová, jak se řeší kauza z Denisa TV Luboš. Zatím se nějak neřeší, Denisa zatím žádný další video nenatočila, takže jsem v klidu, takže je to v pohodě. Píš, ahoj, zdravím, Samueli. O nic si nepřišel, akorát jdeme losovat výherce soutěže. Já bych si tady mohla zkusit za sebe dát tu knížku. Tududu. Tududu. No, počkej, já to musím dát. Doufám, že to na mě nespadne. Je to tam? Jo. Knížka je tam. Mám k tomu i nálepku. Tak. A máte to tam takhle hezky. Takže jdeme na to. Zdravím Anu Maty, jdeme losovat, jste zvědaví? Jakoby někdy ty ankety pořešíme, pořešíme to. Píše Love Horse, Love Dogs. Máš super triko, Kájo, díky moc, že jo, to je s čikem. Jakože. Já vás budu ještě chviličku napírat, mě to baví. Protože kvůli tomu tady jste, kvůli dnešní soutěži, takže jdem na to, jo. Mám tady, já si to ještě líbím. Takže mám tady spoustu lístečků se jménama. Byla jsem schovívala, ještě to pořádně promítám. Mám tady dozor státního notáře, zavolám si ho. Držíte chvilku. Musíte vydržet. Tak, státní notáře stávají. Čem dostávají pacient? Tak, státní notář je přítomen, takže můžeme začít losování. Dáme pac na to, že to dneska nebude nějak podjaté. Čem dodáme pac? Dejme pacientu. Čem do pac na to? No, pac. No, děkac. Přišel Čiko, on mi dal pusu. Přijďte, kluci, to jsme si nedomluvili. Má jeden čup. Pac, Čendo. A Čiko dal pac. A Čendo dal taky pacientu. Čendo, dej mi pac. Tak, dobrý je to. Pořád. Tak máme tady více dozorců, než jsme původně plánovali. Nebo Čendo, musíš stavit. Musíš na to koukat. Musíš na to koukat, kluci, že jo? To by nešlo takhle. Takže,
Vylosujeme jednoho výherce soutěže a pak se vrhneme, podíváme se do útulku Troja. Takže jsem zvědavá, kdo to bude. Já se vůbec nekoukám se. A už to cítím jednoho, dva, jeden, dva. Tak, a už jen se chytá přes do nohy. Tak. Tak, mám jedno jméno. Jsem zvědavá, kdo to bude. Podíváme se. No, kdo to je? Oni mi tady jezdí zvyšní zase, kluci jedni. Tak jdem na to, tak se na to podíváme. A už to vidím. Takže vítězem soutěže o, tady to je, o knížku nálepku a to je hustý, se stává Jekaterina 33, má e-mail Jekaterina 33. Takže jestli, pardon, čekám tam do toho drnce, že se to klinká. Takže Jekaterino, jestli zrovna nekoukáš, napíšu ti na e-mail a musíš mi poslat adresu, já nevím, jestli vy to uvidíte. Takovejhle e-mail. Takže já ti napíšu a když se mi neozveš, když neodpovíš, tak hra propadá, teda výhra propadá a budeme o to soutěžit příště znova. Takže gratuluju Jekateríně, která vyhrála knížku, nálepku a odznáček. A příště budeme zase soutěžit o nálepičku. A kdyby se náhodou během týdne neozval výherce, tak budeme soutěžit znova, děcka. Tak, podívám se, teď budete všichni hrozně zklamaný, že jste nevyhráli, už to vidím. Katarína je tu? Jo, tak super, tak to mám radost, že je tady, no tak to mě strašně těší. Tak to je, to mě těší. Já si to píšu tady. Napiš mi do mailíku adresu, kam ti mám poslat balíček s výhrou a gratuluju moc. Ježíš, já mám takovou radost, že jsi tady. Takže píšu si 19.3. výherce soutěže Jekaterina 33. Je to tak? Super, tak to mě hrozně těší. To je fakt super, že seš tady. Gratuluju, Kataríno. Gratuluju. Ale Vasa krotí hormony. Vasa krotí hormony. Čučorietka. Vždycky chcete slyšet čučorietka. Píše, děkuju ještě jednou, super. Tak, děkuju moderátorům, že to tam krotí. Ježíš, já jsem to nepočítala, kolik lidí se zúčastnilo v soutěže, ale pár desítek jich bylo. Ptá se Nikola, bohužel nevím, jak dopadla Happy Dog Show, protože bylo hrozně hnusně. Rozhodla jsem se tam nejet kvůli tomu, že by mi tam moknul foťák a to není zrovna to nejlepší. Takže tak. Mrknem se, jaký máme nový... Hele, máme tady před minutou, máme novýho odběratele. Takže zdravím i sem, zdravím tě. Vítám tě na psím magazínu. Kdybyste chtěli... Jo, já jsem se ještě chtěla podívat, kolik má pro dnešní večer psí magazín odběratelů. Protože to číslo nám opět krásně roste. A naposled to bylo 2200. A momentálně jsme na čísle 2204 odběratelů. Takže krása. Krása. Isen ptá se, ahoj, nevíte, kdybych mohl sehnat štěně Huskyho, scháním ho už v měsíc. Jestli ti můžu doporučit, tak se obrať na Facebook, anebo si do Google napiš chovatelská stanice Husky a určitě nějaký štěňátka najdeš. Kor většinou bývají štěňata k jaru. Tak, 2204, je to tak. Zdravím všechny, kteří koukají, je nás tady na 30 krásný číslo. Ptá se Růža, je pravda, že po nějaké době se utrácí psy v Troji.
Slyšela jsem o tom, že to tak je, ale bohužel nevím, jestli je to pravda. Radši to snad ani nechci vědět. Slyšela jsem, že se tam i, že se tam i uspávají kočky. Tak nevím. Tak, koukám, kdo ještě je nový odběratel. Nový odběratel je taky Leonard Danko, takže zdravím tě, Leonarde, na psím magazínu. Doufám, že se ti tady u nás líbí. Tak, ještě se podíváme, kdo se další přihlásil. Tak. Pomalu, ale jestli se to tady připravíme a mrkneme na, do té troji. Mrkneme do té troji. Ještě zdravím Andy Andulku, která taky začala odebírat magazín. Tak, kočky nevadí. Hele, Vasaro, přestaň provokovat. To jsou tady dneska zase provokatéři. Já zase teď málem napola z té nádobky na ty stečky. No, děkuju, Jacobe. Hele, Růžo, taky jsem slyšela, že je to pravda. Ono by se to nějak, jako pochybuju, že by se to nějak dalo ověřit. Nicméně, já si myslím, že dřív nebo častěji se i v České republice začnou oficiálně psi a kočky uspávat. A jestli si pamatujete, tak já jsem to tady dokonce četla nedávno v týdenské knižce. Já nevím teď, kde to tady je, já si samozřejmě to zkusím najít. Jo, tady. Že v roce 76 bylo v USA každý rok uspáváno přibližně 18 až 20 milionů přebytečných psů a koček. A v roce 2010 tento počet činí 3 až 4 miliony uspaných psů a koček ročně. Jo, takže vzhledem k tomu, že tady se množí ve velkým, každý druhý člověk si neohlídá psa nebo fenu, nebo množí pejsky bez papíru, nebo chce prostě sobecky štěně po svý feně, tak bohužel je jenom otázka času, kdy se k tomu dopracujeme. Na Slovensku už se uspávají psi, u nás to bude za chvilku taky. Chcete na troju? Chcete na troju? Půjdeme na troju. Půjdeme na troju. Já ještě koukám jenom, co mi píšete. Vždycky, když si budete kupovat pejska, ať už je to útulek, nebo je to chovatelská stanice, vždycky si ho prostě pořádně ověřte. Ježíš Kubí, proč tady píšeš rusky? Nepršelo, byl hrozný slejvák. Hele, děcka, já si tady připravím, koukám, že se přihlásil nějaký novej, zdravím, Teresa Linhartová a Myš Brond. Odbíráte psí magazín, to je super, já to nestíhám sledovat. Jdeme na tu troju, jo? Já si to teda tady připravím všechno pomalu, ale jestli se přiklikáme na troju. Takže mi dejte minutku, protože to trvá, než si to tady nastavím. Tak, Ježíš Maria, a takový krásný štěně už tam vidím. Je to štěně? Štěně, je. Bando, no dneska jako ta troja bude něco. Dneska ta troja bude něco. Takže, přátelé, já bych taky chtěla dát těch 50 dneska. Je nás tady 31, musíte přizvat, přátelé, někoho. Tak, já to tady jdu chystat, takže vám s tím odjedu. Teď se budu, omlouvám se, ale teď chvilku teda nebudu sledovat chat, jo. Takže s tím počítejte a zkusím ho pak stihnout zpětně, jo. Takže jdeme na troju. Ahoj Terko, zdravím tě, právě si přišla o to, že jsme vyhlašovali výherce soutěže a jdeme se podívat do útulku troja. Takže já si tady teď budu muset všechno přepnout, aby jsme to viděli. Jo, takže budu tam muset dát obrazovku a vy to uvidíte. Chvilku a to jo, já se nejdřív musím sebe zmenšit, abych na to zapomněla. Takže já se zmenším a odjedu do rohu. Odporučím se vám takhle tady na to, abyste mě aspoň trochu viděli.
Tak a dáme kameru, obrazovku a vydržte mi v minutku a jdem na to, jdeme na Troju. Takže už teď moc nebudu sledovat, co mi píšete, protože jinak bych to měla tak na obrazovce. Tak jdem se mrknout na Troju. Odkaz byste měli mít taky pod videem, jinak je to upoz.praha.cz. A tady vlastně, proč já vlastně na úvod, proč vám chci říct, proč vůbec ukazuju pejsky z Troji, protože mý rodiče odsud mají pejska, byla jsem v Troji, a hlavně proto, že Troja je státní útulek, vlastně veškerý pes, který se najde v Praze, jde buď do Troji nebo do Dog Pointu, a těch pejsků je tam hrozný množství a málo kdo lidí o tom ví, že takhle na stránkách trojského útulku je tolik pejsků. A tímto bych vás chtěla všechny poprosit o sdílení. My sdílíme tento už vlastně asi třetí týden sdílíme Žolíka z Troje, odkaz je pod videem, takže bych vás chtěla poprosit. No a já jsem si říkala, že bych si dělala i takovou statistiku, kolik psů je čipovaných, kolik není, uvidíme. Nicméně první pejsek, který byl dneska v Troji a byl dneska nalezený na Praze 9 a byl nalezen bez ničeho. A je to úplně takovýhle rozkošný štěně, já vám s tím odjíždím, takovýhle nádherný štěně. Praha 9, Běchovice, ulice Českobrodská, byl nalezen bez ničeho. Jo, takže momentálně je v Troji v karanténě. Podívejte, to je nějaký kříženoček krysaříka, úplně takový malý šmudla, ten musí někomu chybit. Takže a první pes a není čipovaný. Druhý pes, který byl dneska v Troji nalezený, tak byl nalezený na Praze 4, na ulici Velenická. Je to taky pes, je to kříženec a má žíhanou delší srst a je taky menší. Je to takovýhle voříšek. Hezký. Tak tomu bych, ten byl taky takový mladší. Nevím, jestli tam píšou věk. Nepíšou tam věk. Takže to je druhý dnešní nalezenec v Troji. A třetí nalezenec, ježiš, ten je krásný a byl vrácen náhradním majitelem. Jejich pes ho nepřijal, takže tenhle ten pejsek už v Troji byl. A je to 4,5 měsíční pejsek kříženec. No, jo, podívejte na něj. Ten je nádherný. Já se schválně podívám, jestli je kvídej. Si ho rovnou uložím. Je, nebo já si ho uložím potom, já vám tady teď tím zacvánět nebudu. No ale ten je krásný. A teď nevím, jestli je v karanténě, nebo jo, teď je v karanténě. No takže pravděpodobně tenhle fešák bude pár dní v karanténě a pak bude k výdeji, protože když byl vrácený, tak ho nikdo nehledal. No a tady máme 11-týdenní fenečku. Byla nalezena na Praze 9 u Kýského rybníka a je úplně rozkošná. Jako to je nějaký kříženec, podle mě, aka vlčák, a že bude podle mě většího vzrůstu, protože ty tlapky. Ale podívejte se na ně, jak je to úplně nádherná fenečka. Jak je tam taky dneska nalezená, ale bez obojku. Takže to už je čtvrtý pes dneska v Troji. Tadhle ta fešanda. Já ji potom nazdílím, až dokončíme ten stream, tak tuhle tu fešandu nazdílím na Psí magazín. Mohli bychom ji nazdílet třeba i na Instagram. Takže určitě, přece tahle prdelka musí někomu chybět. Pátý pes dnešního dne je kříženec. Je to Fena. A byla nalezená na Praze 10, když to je srandovní, to je taková jak čenda, ve Vršovicích. No. Ve Vršovicích nalezená takováhle fešanda. A 18.3. v Troji nebyl nalezený žádný pes. A až tady teď koukám 17.3. byl nalezen na Praze 8 pes. 3měsíční. Takže je to taky takováhle bílá chlupatá koule. No chápete to? Já to zkusím. Podívejte se.
takováhle bílá chlupatá koule. A to nechám takhle zvětšený. Tříměsíční na Praze 8 v Kobylisi, bez ničeho. Jo? 16.3. byl nalezený kříženec dvouletej a na sobě měl černý silikonový obojek plus vodítko a byl nalezený u Teska. Jo. Takovýhle fešák a už je tam třetí den v troji. 3 dny tam čeká a neměl čip. V Praze je povinnost psi čipovat a vidíte, že už jsme u 6. najeli 7. psa. A nebyl čipovaný zatím žádný, jako tohle je fakt problém. Další roční kříženec, taky vlčák, 3 dny a nikdo se po něm neschání. Nalezen u golfového hřiště na Praze 9 v Počernicích, bez obojku, bez čipu, bez ničeho. A tady je první fenečka k výdeji. Byla vrácena náhradním majitelem. Těžko říct, z jakých důvodů, to by možná sdělili po telefonu. A je to fenka, 3letá a je v útulku teď 3 dny a je to takováhle fešanda střapatá. Ale byla vrácena, těžko říct, z jakých důvodů, v čem byl problém, že ji někdo vrátil. Každopádně aktuálně je kvídy. A máme tady 4. den v útulku, 4,5měsíční štěně, fenečkou, byla nalezená mezi prosekem a kbelama a je v léčení a byla nalezená bez ničeho. Takováhle krásná fenečka, je to takovej labrador s náprsenkou, vidíte, že má obří tlapy, takže fenečka byla veliká jednou, 4,5měsíční. Vzhledem k tomu, že už je v útulku 4 dny, nikdo se k ní nehlásí, je velká pravděpodobnost, že ta fenečka nikomu nechybí, takže bude brzo k adopci k výdeji. Tak, jdem na další stránku. Vidíte, že těch stránek je tady opravdu hodně. Tenhle ten fešák, kříženec Shiba Inu, 10letý pejsek, už je tady dlouho, tady už od 14. Já už ho pozoruju a taky byl nalezen. To už je druhá stránka a ani jeden pes neměl čip. Jo. A furt se k němu nikdo nehlásí. Podívejte se, jak je to nádherný pejsek. Jo. Já to prostě nechápu, jak někdo může takhle dlouho nechat svého psa. To prostě někdo vyhodil, tohohle psa někdo vyhodil. A až mu skončí karanténa, tak za chvilku bude kvídy. A ještě ke všemu mu je 10 let, takže to je ještě víc smutný, že takhle na starý kolena musí trčet v útulku. A to ještě se dostaneme k něčemu, co mě naprosto nejvíc překvapuje, že tam ten pes trčí tak dlouho. Tady je kvídej americký pitbull terrier. Byl vrácen náhradním majitelem z důvodu, že se nehodí k dětem a že je nečistotný v bytě. A tomuhle z tomu pejskovi je necelý rok. Jo? Je to ani ne roční pitbull, a už teď je v útulku a už po druhý, možná po třetí, ho někdo dal pryč. Takovejhle nádherný fešák, ale takovýhle pejsek potřebuje už jako trošku pevnější ruku. Další psí důchodce, 10letý kříženec, který byl nalezen 12.3. na Praze 7 a je k výdeji. Takovýhle krásný dědoušek, trošku mi připomíná Jack Russell Terriera. Tak už je to stejný den, co je v útulku a bohužel nikomu nechybí. Tady je další fenečka knírače, 4letá, je k výdeji. Byla nalezená v Čimickém háji. Takováhle krásná střapanda, fešanda. Takže je to velká škoda, sami to vidíte, už je to několikátý pes. Další psí důchodce, 11 let, je v karanténě a je čipovaný a hledá se majitel. Takže tenhle pejsek má teoreticky ještě furt šanci se ke svému majiteli vrátit. A máme tady dalšího křížence, 10měsíčního, který byl nalezen před 9 dny na hlavním nádraží.
Ale ta fotka není nic moc, je to takový černý, černý labrador s náprsenkou. Je, a tady je Japančin. Fena, 17-letá Fena. To si děláte srandu, je čipovaná, hledá se majitel. Byla nalezená 6.3., takže pan majitel už se hledá dlouho. Tý Feně je 17 let vážení. Tyjo, to je neskutečný. To je fakt chudák. To je takováhle stará bábuška. Ona je tam hrozně blbě vidět, jo. Ale vemte si to, tady to píšou. Fene, narozená 15.1.2000. Oni to tam vidějí podle toho čipu. A tý Feně je 17 let. To je něco neskutečného. Další jsou tady dvě čivavy. Obě dvě byly nalezeny v kobylisích. Jedna je čtyřletá fenečka. Takováhle krásná béžovka. A ta druhá je dvouletá fenečka. Už tam jsou taky několikátý den. Ještě tam společně s nima byl krysařík nalezený. Ten nevím, kde je. Ten byl tady s nima, takhle nad nima. Taky nalezený v Praha 8 kobylisy. Těžko říct. Další nádherný pes, čtyřletý kříženec, který je vrácený náhradním majitelem, že ztratil zaměstnání údajně. A je to úplně překrásný čtyřletý pes. Podívejte se na něj. Jako to je úplně nádherný pejsek. A tenhle ten pejsek taky hledá domov. Podívejte se na ten kukuč. Takže pokud můžete, prosím, sdílejte tyhle ty pejsky stroje. Já tohle fešáka přidám do odkazu k Žolíkovi. Protože je mi taky pejsků moc líto, když hledají domov. Jich tý troje strašně moc. Tak a jdem na třetí stránku. Třetí stránku trojského útulku. Tady je dvouletý pes, je taky k výdeji. Má košík, nevím, vypadá středně velký. Tak tenhle pejsek je taky k výdeji, takovýhle voříšek. Celý den je teď trčí v troji od 3.3. A byl nalezen, tady byl nějaký dva spolu. Tady ten kříženec Border Collie z 2.3. je v karanténě. Taky takovýhle krásný, co to je, fenečka, fenečka. A ta fenečka byla nalezená spolu s touhle fenkou kříženka Labradora. Tady je vidět, že si jí lezou pěkně žebra. Teda. A tyhle ty dvě fenky byly nalezeny spolu už 2.3. Už 2.3. byly nalezeny spolu. A teď se dostáváme k dalšímu pejskovi, který mi trhá srdce, vážení. Už 20 dní je v troji tenhle ten mopsík. Jo, už 20 dní od... Furt ještě se o něj nikdo nepřihlásil, je čipovaný. Furt mu hledají majitele. Ale já si myslím, že kdyby někomu chyběl, že se ten majitel o něj už přihlásí. Je to prostě pes, jsou mu 2 roky a měl na sobě postroj, vodítko a je čipovaný, ale doposud se o něj nikdo prostě nepřihlásil. Takže já prostě nechápu, jak je to možné, že nikdo ty psy nehledá. Další pejsek Kvíde je úplně nádherný 5-letý kříženeček. Vidíte tady tohohle z toho nádherného fešáka, který určitě taky nechce v té troji být. Takže musíme prostě tyhle ty krasavce všechny sdílet. Za chvilku dojedem k Žolíkovi a já se za váma vrátím do chatu. Další je tady kříženec, pes 3 roky. Je taky k výdeji, byl nalezený na Zbraslavi. Jo, takže to už já už nevím, kolikátej to pes, to už být 20. pes, který teď v té troji je. Další pejsek v karanténě je 6,5-letý Rottweiler a byl nalezen v troji. S náhubkem byl dokonce nalezen.
Jo, takovýhle nádherný Rottweiler. Je v troji. Už od kolikátýho? 24.2. Už skoro měsíc tam je. Další pejsek nalezený na Praze 5, ulice Na Klikaté, a byl nalezen s obojkem koženým, a je to pes a vypadá to jako kříženec Jack Russell Terrier. Ten už je v té troji taky teda díl jak měsíc nebo zhruba měsíc. A taky se furt o ní nikdo nepřihlásil, ale zatím je v karanténě, takže není k výdeji. Dalším pejskem je kříženec 5,5 let, taky nalezen na ulici Na Klikaté, což byl stejně jak ten Jack Russell, ale je čipovaný, takže se hledá majitel. Ale ten majitel už se hledá měsíc, což už je teda taky dost dlouhá doba. Další pejsek je 7letý, je to pes nalezen 22.2. na Praze 5 na 100 důlkách. A je taky čipovaný a hledá se majitel. Takže už měsíc se hledá majitel tohohle z toho fešáka a čeká na něj v troji. Tak a jdem na čtvrtou stránku. A tady vidíte, že na čtvrtý stránce druhý pejsek je náš žolík. Žolík je k dnešnímu dni přesně měsíc. Troji. A furt nenašel pánička. Už je k výdeji. On byl vrácen z důvodu, že se nesnese s kočkou. A proto by musel jít jedině někam, kde není v domácnosti kočka. Věřím, že takových domácností je dost. Je to velikánský pejsek, je to prostě nádherný fešák, podívejte se na něj. Je to prostě nádherný žolíček. Takže bych se chtěla přimluvit. Odkaz na žolíka je pod videem. Trčí tam už opravdu hodně dlouho. Sami vidíte, že je až na čtvrtý stránce. Takže bych vás chtěla poprosit o sdílení žolíčka. Já už nepojedu všechny pejsky. Vidíte, že jich je tady strašný kvanta. Strašný, strašný kvanta. Jsou tady několik stránek. Tady se můžu podívat třeba na šestou stránku. Tenhle ta fena. Vidíte, každý v okolí, ta už je tady taky hrozně dlouho. Tady vidíte, že už je tady od loňského roku. Schválně se podíváme na poslední stránku toho trojského útulku, na posledního pejska. Jenom tak, jo. Tam je tenhle kříženec Pitbull Terriera a je tam, přátelé, od roku 2014. Jo. Pouze k zkušenému chovateli a není vhodný k dětem. Další pejsek od roku 2015 je tady. 2015 další, tady ten kříženec Kníraček. Vidíte, že těch starších pejsků, který tam trčejí i třeba více jak 2 roky, je tam taky hodně. Takže jedině díky tomu, když je budeme společně sdílet, se o nich někdo dozví a mají šanci najít domov. Tak, já se jdu vrátit za váma na chat. Přepnu to tady. Vypnu obrazovku, vrátím kameru. Tak. A je to. A je to. Vrátíme se za váma. Pomalu, ale jistě. Je. Já si to tady překlikám. Ale ne tak. Tak, a jsem tady. Tak, co na to říkáte? Je to hustý, co? Je to hustý, kolik jich tam je, těch psů, co? Zdravím, Davida Římana píše, ahoj, dal jsem odběr a jsem brácha Barči. Zdravím, děkuju, já si tě tam ještě šoupnu jednou, jestli to tam bude. Já si to tady aktualizuju.
Už to tady mám. Tak. Tak. Děkuju, Davide, za odběr. Píše Růžena, chtěli jsme si vzít fajrku, zhruba 7měsíční stroj, je to cca měsíc. Oni nám ji nechtěli dát, protože máme ve stejném věku doma pejska, jeli jsme pro ní celý den, je to prý sebevražda. Tak to fakt nechápu. To fakt nechápu. Píše Verča, já jsem se zamilovala do toho voříška nad tím Rottweilerem. Počkej, já se podívám, jaký je to voříšek nad Rottweilerem, protože já už teď, jak jsem to projížděla. Jo, ten je hezký. Tříletej. Tak sdílet. Sdílet, sdílet. Tak. Píše psí informace. Já bych brala hned toho Rottweilera, je nádherný. Píše Alice, že už musí jít spát. Ahoj, Alčo, dobrou noc. Já bych brala žolíka. Dáš mi tyčinku. No, mě to taky dojalo. Jakoby. Mně se nejvíc líbí ten mopsík samozřejmě. A pak je tam nádherný to štěně toho bílého vlčáka, nebo co to je, takže toho musíme nazdílet. Já na to rovnou najedu. A rovnou to dám na psí magazín na Facebook. Počkejte, já to rovnou udělám. Nebo to první štěně. To první štěně dáme, protože to je nejčerstvější. Tak já ho umístím na Facebook ke sdílení a můžete mi rovnou pomoct sdílet. Já dám štěně kroje březen. Mám to uložit. A rovnou to dám na Facebook jako příspěvek a třeba se pomůže tomu, aby to štěňátko bylo co nejrychleji doma. A i kdyby ho někdo vyhodil, tak aspoň bude mít už nějaký zájemce, protože takovýhle štěně bude mít určitě spoustu zájemců. A nazdílíme i tamto druhý potom. Nejdřív dáme tohle místo. Štěně troja březen, já to tam dám otevřít. Tak. Tak. A napíšem tam nalezeno štěně. Nalezeno štěně. A slyším nového odběratele. Slyším nového odběratele. Kdo pak se přihlásil? Zdravím, Johnny Bulldog. Zdravím. Super, super jméno. Bulldog já ráda. Takže já tady nalezeno je štěně. Praze dne 19. 19. 3. Nachází se u půlku troje a dám tam odkaz na troju. A můžete to sdílet. Jo, je to tam, dávám to zveřejnit. Dávám to zveřejnit na Facebooku a moc vás prosím, abyste pomohli. A ještě tam dáme to druhý štěně. Protože to je taky krásný. Dáme tam štěně, březen. Bílé, uložit. Tak. A dáme tam i to druhý. A rovnou můžete mi pomoct a rovnou je můžete sdílet, protože
Když už máme streamovat, tak a to k něčemu je, že jo? Tak. Troja a ještě tam dám taky odkaz. A je to tam. Tak. Zveřejnit. Je to tam dětská. Takže děkuju moc, když budete sdílet pejsky, dala jsem je na Facebook, na stránky psího magazínu facebookový, pod videem je odkaz na žolíka, já k němu během večera, možná to stihnu dneska, když to nestihnu dneska, tak to tam dám během zvíčka, přidám k němu další pejsky, hlavně toho hnědýho, třeba ten se mi hrozně líbil. Píše nějak moc trolů dneska, no jo, no ono, jakmile je tady nás víc, tak tady je i víc trolů. To tak je. Tak, dobrý večer, pandiško, dobrý večer. Zdravím Johnny Bulldogu, zdar máte nějaký československý vlčáky nebo vlčištěňata. Nemáme, ale když se podíváš do, teď když se podíváš na stránky psího magazínu na Facebook, tak jsem tam akorát sdílela štěně, který je taky takový bílej vlčák. Monster Pig, zvuk bude lepší časem, určitě. Já vím, že teď je to bída, ono to zatím tak jakž tak stačí, ale určitě si chci, když to všechno dobře dopadne a když všechno zvládnu, tak možná u nás už na příští stream, ale nechci slibovat. Chci si pořídit sluchátka s mikrofonem. No, jsem usměváček. Jo, jo, občas jo. Občas jo, kolik nás tady je? 28, to je paráda. Paráda. No každopádně, dneska jsme už zvládli soutěž. A už jsme se zvládli podívat do útulku Troja. Takže teď se chvilku budu věnovat vám, budem chvilku si povídat. A pak to pomalu, ale jistě dneska utnem. Dáme vtip, ano, já si tady najdu vtipy. Dáme vtip, to je dobrý nápad. Já si najdu ty vtipy, co jsem měla připravit. A dejte mi chviličku a můžete mi psát vaše vtipy obsah do komentářů. A já nějaký přečtu. Já musím najít, já nevím teď, kde to mám. Já jsem to měla někde. Jo, tady. Tady. OK. Takže vtip číslo 1. Ztratila jsem psa. Měla by si dát inzerát do novin. To nemá smysl, stejně neumí číst. Ale to není vtipný, to je spíš smutný, že jsi ztratil pes. Tenhle je dobrý. Pane, váš jezevčík mě kousnul do nohy. A co? No, chcete snad, aby vás ten malý pes kousl do oka? To je dobrý, ten mě probavil. Já se podívám, co mi vypíšete za vtipy, jestli máte nějaký vtipy. Ježiš, vy tam jedete hrozně moc. Pěkně se nám ta pejskařská skupina rozrůstá, píše Nikola. A Lovepet sdílela, děkuju. Píše Spurdogy, jaký máš názor na Cane Corso? Miluju všechny psy, kterým mají takovýhle držky. Takže Cane Corso se mi strašně líbí. Ovšem myslím si, že to není pes vhodný úplně pro začátečníky. Tak. Prodám psa, žere všechno, má rád děti. Jo, to je nebezpečný, to je nebezpečný. Počkejte, já ještě mrknu po nějakém tady vtipu, co jsem měla. Jo, to tady mám taky teď, tenhle. Tady. Halo, volám ohledně toho hlídacího psa, co jsme od vás koupili. Můžete nám poradit, jak máme zařídit, aby nás pustil domů?
To je taky dobrý. Jo, tohle je taky dobrý. Už mě to vážně nebaví. Ty máš slad z celé rodiny, nejraději jen toho psa. Mohl bys mi vysvětlit, proč? Ten pes je z celé naší rodiny jediný, kdo po mně nechce peníze. A ještě jeden. Běž do obchodu pro rohlíky, rozkazuje manželka. Ale vždyť venku strašně leje, brání se manžel. Vždyť mi tam ani psa nevyhnal. A kdo říká, že půjdeš se psem? Tak to byly vtipy z mé dnešní strany. A teď mi ještě... Žádný pes není vhodný pro začátečníky. A tak zase někdy se s tím začít musí. Jakob má dobrý vtip. Kolik psů potřebujeme na výměnu žárovky? Žádnýho, každý pes rád spí ve tmě. No, co tady děláte? Je, píše Samuel, moje máma dnes našla pejska bez obojku, teď u ní spí. No, Samueli, a tak to je super, já jsem ale našla psa taky, ale on mi zase zdrhnul. Teď před pár dny jsem našla psa v parku, ale zdrhnul mi a pak už, když jsem šla domů pro piškoty, tak už jsem ho nenašla. Každopádně, když někdo najdete pejska, tak je vždycky potřeba kontaktovat městský útulek, protože kdyby se někomu ztratil, tak on ho tam bude hledat. A taky je dobrý zajít k veterináři, zkontrolovat, jestli nemá čip a pátrat potom, jestli ten pejsek někomu nepatří. Já určitě nejsem, ježiště, to tady sebou škuba klepe celým streamem. Já určitě nejsem pro to hned vozit pejsky do útulku, pokud jste ochotní pátrat po majiteli na vlastní pěst, vždycky se to dá pomocí internetu, sdílením po Facebooku a tak. Takže vždycky je lepší, když ten pejsek zůstane u někoho doma, než by přímo putoval do troji. Ale samozřejmě je nutno dát vědět tomu útulku. Tak. Super, to je dobře, že kontaktovala. To je super, že kontaktovala. Tak, je nás tady 23 a schválně, kolik máme odběratelů. I když ono se to asi takhle rychle stejně nenačte. Jako když bych to viděla hned. Něco furt. 208. Přibyly 4 odběratelé, děkuju. To jsem ráda. To jsem ráda. Tak, já se ještě podívám, co nás čeká, abych vám řekla, na co vás navnadím. Tady mám události. Protože jestli jste všichni milovníci psů, víte, že se koná veletrh for pets. Víte o tom, že bude veletrh for pets? Jestli to tady... Tak, já se to tady připravím. Jo. 6. až 9. dubna, což už je v podstatě za chvilku, to je za raz, dva, tři týdny, je veletrh for pets v Letňanech. Chystáte se tam někdo? Napište mi do komentářů, kdo se chystá na veletrh for pets. Já se tam chystám v pátek 7. V pátek 7. se chystám na veletrh for pets. Takže určitě bych tam zase o tom udělala, že já se musím přesednout. Nějaký bolavý záda. Čika, pojď ke mně. Pojď sem. Čikoušku. Pojď sem. Pracám. Nechce. A Růža píše, že se chystá na veletrh for pets.
A na co se tam nejvíc těšíte na veletrhu? Já jsem zvědavá hrozně, co tam zase bude novýho. Chtěla bych ho tam tu vysílat živě klasicky. Nikola píše, že o tom uvažuje. Verča, o tom jsem ještě neslyšela. Hele, veletrh for pets je v podstatě, dalo by se říct, největší prodejní výstava v Praze, co se týče psů, koček a veškerýho jakoby zvířectva. Takže vlastně, když si představíš, tak v té obří hale je stánek vedle stánku a najdeš tam veškerý krmivo, potřeby, obojky, oblečky, různé přístroje. Je tam toho opravdu nespočet množství. Takže tohle je veletrh for pets a proto já tam určitě nesmím chybu. Hele, ne, vtipy jenom v obsah, ale už jsme vtipy dodělali. Prý tam bude Destenský, tak to nevím, tam bude spoustu lidí, tam toho bude, tam vždycky k tomu bývá i doprovodný program nějaký, ale já, jelikož v sobotu a v neděli mám nějaké natáčení, tak můžu jenom v pátek tam zajít. Jo, Týnu čte vtip, který jsem viděla, ten ještě přečtu. Kdo tě pokousal, můj pes, a jak se ti to stalo? Vrátil jsem se domů střízlivý a on mě nepoznal. No. A na tom veletrhu Fort Pets je dobrý, že je to v Letňanech. V Letňanech a vlastně je to krásně dostupný metrem. A protože já už letos asi přemýšlím, že tam nepojedu autem. Protože tím, jak je to tam ohromný, tak je tam prostě ohromný parkoviště. Tak uvidím, no, uvidím, uvidím. Zdravím Klaritu, zdravím. Tak co, kdo pojede na Forplex veletrh a napište mi, který den se tam chystáte, jestli se tam třeba potkáme v ten pátek. Já bych tam jela v pátek odpoledne, protože chodím do práce, tak po práci. Mě honí mlsná, co bych si dala. Teď mám wasabi, ale... Čiko tady na mě kouká. Tak já mrknu na Facebook, jak jste sdíleli, jestli už se sdílejí hezky štěňátka stroji. Tady psí magazín. Vy lajkujete, vy nezdílíte. Ty nejsou k lajkování, ty jsou ke sdílení. Ahoj Karim, ptá se, o co jsem přišla, jestli koukám dobře, jestli jsem načetla, ne, jo. Hele, Karim, přišla si o to, že jsme losovali jsme soutěž a byli jsme se podívat. Píše Klára, že má želé bombony. No to víš, že bych si dala, ale ty mám taky, ale já bych si Kláry teď dala něco slaného. Teď bych si dala nějaký bake rolls, nebo víš, co si udělám možná? Já si udělám možná ty hranolky, co tady mám od tebe v mrazáku, že si je hodím na pánvičku potom rychle. Samuel píše, že je Slovák, tak na forpec nepojede. Chápu, chápu, že je to moc. Takže to se vám bude líbit, když budeme vysílat živě. Já jsem se vás potom ještě chtěla zeptat. Protože, jak jistě víte, minule jsme, já si to tady napíšu, protože si udělám, Kubí, ještě bude, Jakub bude jako naštvaný, že nedělám anketu přes Google, ale jenom si to zkusíme tak tady. Já si tady udělám anketa, živé vysílání. A zeptám se vás na dvě věci. Nejdřív by mě zajímalo, ještě by to tam nepište, Facebook nebo Insta. Jestli by vás víc zajímalo, protože jak jste viděli, třeba já jsem rozbalovala tu krabici, já to možná to video dám i na YouTube, jako do archivu, tak jsem rozbalovala balíček, který mi přišel a spousta z vás psalo, Růža píše, že louská pistácie, zmrzlinu bych si mohla dát, ale ne teď, ale to bych si mohla dát.
zmrzku bych si mohla dát. Prostě bych se vás chtěla zeptat, jestli radši živý vysílání na Facebooku anebo na Instagramu. Když třeba jsem takhle na nějaký akci, nebo když přijde ten balíček, chci, abyste mi to teď napsali do komentářů a chci, jestli by vás třeba zajímalo, chtěli byste gyros, právě gyros jsem měla k večeři. Ten už mám snědený, měla jsem vynikající obří gyros k večeři, ale teď mě honí zmrzka, teda zmrzka. Teď mě honí mrzka, ale pro tu zmrzlinu si možná dojdu. Pro zmrzlinu si asi dojdu, ale já teď nechci, já chci vidět to, jestli by vás spíš zajímalo ty živý vysílání, jestli byste třeba chtěli občas, a píše Verča Facebook, tak si píšu první pro Facebook. Pište mi do komentářů, jestli radši Facebook živý vysílání nebo Instagram živý vysílání. Takže Kubík, Karen píše Insta, Kubík píše Facebook, Bára Insta, tak Facebook, Verča Facebook, Růža YouTubeka, tak Simona, kdy bude pauza na venčení. Ale Simče, my budeme vysílat do 10 max. A pak budeme všichni venčit. Tady Adéla, Facebook, zase Facebook, tady máte, no YouTube nemůžu vysílat živě zvenku. Nebo můžu, teďka raz, dva, YouTube, Facebook, tady Facebook, no vidím, Jakoby dobrou noc, ahoj, tady Insta. Hele, Vasaro, klidně hormon. Nikola, Facebook. Jo, tak zatím to vypadá, ty živý vysílání víc na Facebooku, že vás baví. Klidně mi napište, jestli byste třeba občas chtěli dát krátký vstupy, když jdu venčit. Jestli byste si třeba chtěli pokecat, ale bylo by to tak, že bychom si jenom fakt chvilku vždycky pokecali. Já si vám snad tu zmrzlinu. Hele, pište mi ještě do komentářů. Jo, a pište mi, teď já si skočím pro tu zmrzlinu a hned jsem tady. A vy mi zatím napište do komentářů. Dáme ještě jednu takovouhle jakoby anketu. A napište mi do komentářů, jaký den, já si to tady zase napíšu, jaký den byste chtěli koukat na tyhle večerní pokeci. Jestli vám vyhovuje neděle, nebo byste radši třeba pátek, nebo nějaký úplně, úplně jiný den. Takže otázka, já to tady, tady dám. A otázka zní, který den byste nejradši koukali na večerní pokec obsah. Jo? Takže naposled pro ty, kteří se připojili teďkon a nevědí, o co jde. Je nás tady už jenom 20, už všichni jdou do hajan. Napište mi do komentářů, jaký den by se vám nejvíc líbilo koukat na večerní pokec obsah. Jestli v sobotu, v neděli, nebo v pátek. A tak já si jdu pro zmrzlinu a chci tady vidět. A od kolika? Krom toho, že mi napíšete ten den, tady začíná, koukám, že se tady rozjíždí pátek, sobota, a napište mi ještě od kolika. Samuel píše, jaká je tvoje adresa, chci ti poslat balík. Samueli, vydrž, tak já napíšu to do, teďkon do, pod video. Doufám, že to bude aktualizovat. Jo, takže dávám pod žolíka, dám adresu, jo. Adresa Orca SRO Karolina Hajková Radlická 55 150 00 Praha 5. Tak dávám uložit změny.
Teoreticky, teďkon pod videem byste měli mít uloženou adresu, kam mi můžete posílat, respektive kam určitě můžete posílat pejsku. Jo, je to tam. Tak a já si jdu pro tu zmrzku a vy mi dál pište, jaký den, napište vždycky den a od kolika, jo? Já se mrknu po zmrzce. Pátek nebo sobota, od 19.00 Katarína píše, SK, protože mě jsem si i říkala, že bychom mohli začít třeba v 7 i dřív, sobota večer 18.00, neděle, sobota, tak pište, já si to pak spočítám, jo? Já jsem hned zpátky. Jsem zpět. Tak, já se mrknu, co mi píšete. Ne, smečko. Smečko, to je moje zmrzlina. Tak. Mrknu na to, co jste psali. No jo, čekoušek. Máš pěkný nos. Dík. Celý víkend, takže pátek, sobota, pátek, sobota, pátek, neděle, sobota, sobota nebo pátek, sobota večer, neděle, celý víkend od 19, od 8, pátek nebo sobota, sobota, čekajte, já to budu říct. Bára, pátek nebo sobotu, normálně od 8. Růža píše 20.00, pátek nebo sobota. Justa píše sobota. Karin, celý víkend od 7. Klára píše pátek od 20.00. Pátek. No, ta neděle, mě ten pátek. Ahoj, zdravím, LPS Vanesku. Jsme dvě, co si dávají z mrzku. Jo, ty pátky mě taky lákají. Tady to vypadá, ty pátky začínají, co se tady to? Ty pátky začínají vypadat to. Já mám zmrzlinu vanilkovou a koupila jsem si nějaký tady dark čokoládový krém, nějaký extra čoko. Chci si to frknout na tu zmrzlinu. Oh, to je extra dark krém. Čeká, pozor. Ježiš, to je dobrý. Tak tohle to je něco jako. Akorát jsem si to měla nějak jako víc nechat rozčipoušku. Čeká mi od to. To je ta prasárnička. Omlouvám se, že vám dělám chutě, ale já prostě mě honí mlsna a mám hlad. Takže pátky, jo.
A ne tak, když někdo v pondělí brzo stává, tak ten nedělní stream začít trošku dřív. Právě taky napadá, že bychom mohli třeba pátky a dřív začít. Čeká. Já jsem vždycky, když jsem koukala na nějaký ty streamy, těch ostatních, tak jsem si říkala, ježišmarja, tam furt někdo žere. A to ne, ale už to chápu, protože prostě ono, ještě člověku při tom mluvením, tak jako furt vysychá v té puse. A prostě člověk jako dostane hlad. Já jsem měla kolem 7, jsem měla véču. A teď už je prostě 9:45 a já si vždycky večer potřebuji dát něco sladkého. No, to studí. Píše Verča, to není pokec o psech, ale jedení s Kájou. Třeba jedení s Kájou bude mít víc sledovatelů, než pokec o psech. A změníme na psí magazín na vaření s Kájou. Děkuju, Katarína píše, dobrou chuť, děkuju. Lukáš Nechvátal, chtěla by to lepší techniku. Lukáši, to bych chtělo. Hele, máš pod videem máš odkaz, pošli mi nějaký donaty a já si za to koupím lepší techniku. Dokud není peníze na lepší techniku, tak musíme válčit s takovouhle technikou. Píše Bára. Máš raději sladký nebo slaný? Nalízej mi to. Jestli mám ráda sladký nebo slaný, mám ráda obojí. Ale třeba jako většinou to střídám, no, že k večeři jsem měla slaný a teď mám prostě vždycky večer, mám chutě na sladký, no. Proč jsem zlá, Anna Mary, proč jsem zlá, jako kvůli té čokoládě? No, jak vy všichni jíte. Ale tahle vanilková je fakt dobrá. S tou čokoládičkou. Tak, schválně se podívám, kolik vás sdílelo toho ty štěňata na Facebooku psího magazínu. No, vy to všichni lajkujete. Tady štěně vlčáka lajkují 4 lidi. A, no, a tady první inteligent Magda sdílela aspoň. Jo, Magda sdílela. Děkuju Magdě za sdílení. Máme tady, teď nevím, jestli ho vidíte. Vidíte tu hlavu, či koušek se mi sem natáhl. Tak, přátelé, dneska jsem vyčerpala všechny témata. Kolik lidí je pod psím magazínem? Ptá se Karin. Hele, pod psím magazínem jsem já. Plus mi pomáhá Klárka s nálepkama, ta je tady. Plus mám ajťáka, který mi pomáhá s webem. Mám občas kameramana, část věcí si točím sama, část mám kamaráda, který mi pomáhá. A mám grafičku, takže plus mám jakoby spoustu kamarádů, který mi tu a tam něco pošlou, nějaký náměty a takhle. Ale převážně je to všechno moje činnost. Musíte se ptát, protože už nás tady je jenom 17, když nás je pod 20. Takže názor na Cezara Milana. Hele, můj názor na Cezara Milana je... Dřív jsem na to hodně koukala. A některé ty věci, některé ty výcvikové metody se mi u něj hodně líbí. Ale některé věci se mi zase u něj hodně nelíbí. Takže jakoby já si myslím, že podívat se na Cezara Milana není vůbec od věci, ale nelíbí se mi úplně kompletně jeho výchova. Barčo, určitě mi pošli nějaký videa s tvým štěnětem. Těším se, určitě mi něco pošli.
Nam. Ta vanilková zmrzlina s tou čokoládovou věcí je fakt dobrá. Růža se ptá, co říkáš na to velký pes v bytě? LPS Vanessa píše, že nás je tu 20. Hele, Samueli, hraju jenom Pokémony. To je úplně všechno, co já hraju. A občas lidem na nervy. Všechno, ty do toho šťoucháš. Růža se ptá, co říkáš na velkýho psa v bytě? Já si myslím, že velký pes v bytě není vůbec problém, pokud má dostatek pohybu. A pokud je ten pes ještě jako lenoch, tak mu to tuplem nevadí, že je v bytě. A myslím si, že takový pes v bytě, který má dostatečné procházky a dostatečné vyžití, je mnohem šťastnější než pes, který je celý den zavřený na zahradě. Nedej bože, celý den zavřený v kotci. Jako ty psy na zahradě, když jsou tam celý den tak, a nejsou tam s tím párem, tak taky nejsou úplně žádná dvakrát šťastný. Jo, píše Verča. Uděláš někdy video o tom, co máš to s plácnýma drštičkama? Chtěla bych, protože toho mám hodně a samotnou by mě to zajímalo, kolik toho mám. A právě nevím, co dřív, jestli natočit video, co mám pro mý psy, a nebo co mám všechno se splácejma drštičkama. Jenomže já teď tady mám takový stav, dneska jsem se s tím snažila trošku pohnout, ale jak jistě víte, tak já mám v dočasné péči dvě čilovy a já jsem ji měla původně ještě jakoby v oddělení, ještě v karanténě a v oddělení, takže jsem musela vystěhovat všechno a mám to jakoby to tady všechno hrozně rozkamařené. A v podstatě máme tady mít nějaké natáčení a chci teď doma vymalovat, takže jako vytáhat všechny ty věci, teď tady s tím tak trošku válčím, no. Verča Buřilová, jak zatím vypadá ta reportáž o hovně? No, zajímavě, už mi přišly... Co ukážu? Moment. Protože já jsem se do té reportáže o hovně pustila jako úplně plnou vervou. A rozhodla jsem se, že krom toho, že bude to prostě komplexně, jakoby ráda bych to udělala i trochu srandovně, ráda bych tam zvládla ankety a takový, takže jakoby už se na tom docela pracuje scénář a nějaký záběry točím, fotím, už některé věci mám i nafocený k tomu. A to, a ráda bych jakoby tam krom toho, že budu počítat bobky na 5 a 10 metrech čtverečních u sídliští, že budu dělat anketu k pejskařům, který mají u sebe pytlíky, tak chci ukázat i, jaký jsou pytlíky na bobky, takový ty klasický. Určitě znáte takový ty scénky, jak se prostě máte tu ruličku, jak se vyroluje, nebo jak máte ty papírový, co bývají pytlíky na bobky s tou lopatičkou, jak to tím nejde sebrat. A na základě toho jsem si i objednala tyhle Bekobex, což jsou ekologické pytlíky na bobky a jsou rozkladatelné. A je jich tam 300. 300 pytlíků na bobky. Já jsem to ještě ani neotevřela, tak se schválně můžem rovnou na jeden podívat. Protože já jsem ještě dodělávala... Já jsem dodělávala ty, co tady mám. Takže, počkejte, oni na to koukají psy. Ježiščuko, si myslí, že tam je něco víc než pytlík na bobek. No. A oni i říkali, no to jsou teda fakt bobři, protože já mám naštěstí to štěstí, že kluci, když kadí, tak většinou kadí oba dva v jeden moment. Takže jakoby já do toho jednoho pytlíku vezmu oba dva ty bobky. No a ono někdy jako už je to tak jako na hraně,
nebudu to radši rozebírat. A tyhle ty ekologické pytlíky jsou veliký oproti normálnímu. Já jsem tady někde měla i připravený klasický pytlík na bobky, to je jedno. Jo, takže oni jsou jako fakt veliký, což je super. A je to celý v angličtině, takže vám o tom víc neřeknu. Ale máme takhle prostě, takhle jakoby je to taková šikovná krabička a je v tom, tak možná to vidíte, tu ruličku tady, a je v tom 300 pytlíků. Nepočítala jsem, na jak dlouho nám to může vydržet, ale musela jsem to mít, protože mě osobně to docela trápilo, že si tady dvakrát denně moje, ráno a večer většinou. A jsou to 2 až 4, někdy 6 pytlíků, či to dřív kadil i dvakrát za procházku. Teď už naštěstí jenom jednou jsem to srovnalo. Takže je to prostě hrozných igelitáků, takže takovýhle ty ekologický pytlíky na bobky, zajímavý. Píše Animaty, my používáme normální igelitový pytlíky, hele, já je používám občas taky. Když si třeba koupím rohlíky nebo zeleninu, já se teda snažím těch pytlíků v těch obchodech brát co nejmín, ale v momentě, kdy beru pytlíky, tak se pak skrtám do kapes na bobky, že jo? Jaký pes je dobrý na začátek? Ondřej Král se ptá. Hele, nejlepší na začátek je zajít do útulku, třeba do dogpointu, nebo do nějakého takového voříškova a takhle, kde ti poradí toho nejlepšího útulkáče, který se k tobě bude hodit. A tam ti i poradí, jestli je vhodný do bytu a takhle. Já už nevím, kolik to stálo. Stálo to necelých 400 pytlíků. A spojení bylo obnoveno. A mi to zase nefungovalo. Je jich tam 300 těch pytlíků. A vemte si, kolik těch pytlíčků je v těch ruličkách malých a kolik stojí ty ruličky, které musíte prostě furt dokupovat. Takže, a ještě to není ekologický, že je to prostě prasárna. Takže mně to přijde super. Sekám se. Blbne to, no. Blbne to. Už je to dobrý. Už je to dobrý. Tak, už nás je tady 15 jenom. Takže poslední dotázky. Ptala se Verča, kolik to stálo. Stálo to něco málo přes 300. Já se omlouvám, že tady nějak nefungoval ten stream. Stálo to něco málo přes 300. Ale když si to spočítáš, tak vlastně je jich tam 300 těch sáčků. A když si spočítáš, když by si skupovala ty igelitové ruličky, tak to vyjde dobře cenově. Budu muset skončit, protože ráno vstávám do práce. To vždycky napíšu, budu končit. Ne! Růža píše, mám doma křížence dogy a německého ovčáka plus čivavu, naše tříčlenná smečka. A na Maty, nemáš náhodou v plánu se přijet podívat na Native Challenge do Pardubic? Ale to vůbec, Pardubice jsou pro mě hrozně daleko. Je to fakt štreka, no. Nahusila zmrzlinu a chci další. Tohle je geniální. Tohle vám fakt musím doporučit. Ještě...
Tohle je to nějaký. Je v tom teda palmový olej, takže to bych vám asi ukázala, jsem doufala, že v něčem takovým nebude, že to bylo nějaký hrozně, hrozně drahý. A fakt je to strašně dobrý. Akorát, že už mi došla ta vaniljová zmrzlina, jak to musím jíst samotný. Reakce na Denise TV. Píšu, ty jsem už po pátý. Sorry, sorry. Sorry, se tady rozpívám na čokoládu. Ale já o tom moc nechci mluvit. Protože jsem zvědavá, jak se to celé všechno, jak se to všechno vyvrbí. Nicméně udělal jednu velkou chybu a to je to, že si pořídil psa a aniž by s ním byl u veterináře, tak ho vrátil tý chovatelce, nebo chovatelce, ale je to chovatelka. A vzal si psa novýho. Bůh ví, jak to tam všechno bylo, jsem na to hrozně zvědavá a dokud nějak o tom nebudu vědět pořádně víc, jak se to nakonec všechno vyvrbí, tak o tom moc nechci mluvit. Píše Samuel, Kájo, jak mám pomoct nebohým zvířátkům? Samueli, šetři životní prostředí, třít odpad a sdílej pejsky k adopci. Dala jsem teď ty dva na Facebook, máš jednoho i pod odkazem, tak můžeš pomoct. LPS Vanessa píše Nejrasa. Nejrasa je tohle. Nejrasa je. Myslím, že je to úplně jasný. Dle mého trička. A dle mého psa. Doufám, že nemám nikde čokoládu. Čiko tady bude. Dneska správce chatu. No, tady. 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 On je dost unavený. Ne, zůstaň. Tohle je ta nejlepší rasa. Je to brabantík. A druhá nejlepší rasa je... Pojď sem, čendo. Pojď. Druhá nejlepší rasa je čenda. A to je z pouličních města. Takže určitě já jsem vždycky pro to mít dva psy. Pojď sem. Černíčku. Černíček. Tváří. Já jsem proto mít dva psy, jednoho originálního, 100% útulkáče, což je Čenda. No a protože miluju splácený drštičky, tak mám Čikouška a to je pejsek z ověřený chovatelské stanice. Ptá se Verča, jestli peču panosky pro psy. Hele, nepeču, protože jsem líná. Já je kupuju. Takže nepeču. Unavený. Řeknete, že je nejkrásnější. To je nejkrásnější. O čem je taky? Tady bys měl koukat. Koukej tady na lidi, na tebe jsou zvědaví. No. Na tebe jsou tady. Počkej. Ať. Teď mi padá chudák. Proč se tam převracíš? Tak. On totiž to dělá furt. On normálně vždycky se natáhne a pak udělá buf, dozadu. Tady, hační si. Ne, on prostě chce být zaklopený. On buď bude jako ležet takhle v pohodě. Takhle. Jo. My jsme teď máme spasovali vraždačka v přímém přenosu. Ptá se Růžena, jak bojuješ s chlupama, že máš všude. Ale já už jsem ten boj vzdala. Já mám takový ten váleček. Neboj, já už tebou nebudu házet. Já mám takový ten váleček, takže když jdu mezi lidi, tak se celá přejedu tím válečkem. Jinak prostě doma s tím válčíme furt. Jsou všude. Kláry, ahoj, ahoj, my za chvilku budeme končit stejně, takže se stejně, takže už se loučí. Ptá se Horsey z Baruš. Od kolika let máš psa? Hele, já mám vlastně
Kolik by mohlo být? Už jako malá holka, když jsme, tak jsme měli psa. My jsme měli prvního, ale vlastně svýho, mýho, jakoby, v rodině jsme měli dva psy. Když jsem byla malá holka, tak jsme měli nejdřív Jonáše, to byl kavalír, jenomže nám ho bohužel přejelo auto. A pak jsme měli druhýho a to byl Happy, Hepánek. A ten se dožil 14 let, to byl taky kavalír. No a vlastně mýho prvního psa jsem měla od 18 let. Když jsem k 18 nám dostala Bartíka, dostala jsem ho od spolužaček ve třídě. A takže od 18 jsem měla svého prvního psa. Jo, mám tady víc psů, mám tady 4 psy. Ale nechci... Javo na mě kouká. Ale nechci je moc volat, protože oni spí. Oni spí. Žiža se vám volá, Žiža už jde. Ona se protáhne, protože oni ho nahájala. Jsou mý pejsci posteloví, ale ještě víc jsou gaučoví. Ale už se mnou v posteli nespí, já mám patro na spaní. Žiži, pacem. Pacem, žiži. Já mám patro na spaní, takže se mnou v posteli nespí, ale na gauči a když jsou u rodičů a takhle, tak spí v posteli normálně. No. Člověk jim to nevysvětlí. Píše Verča, někdy mě štve, že vidím úplně krásného voříška a pak mě štve, že je jenom jeden v té podobě. Ukážeš mi pavoučky? Hele Verčo, dneska jsem předělávala terárko jednomu pavoukovi, který ho tady mám. Dávala jsem ho do většího terárka. Takže, ale to ti je nemůžu ukázat, protože to je těžký terárko. Ještě na ně mám kytky a musela bych to celý sem dotáhnout, takže pavouky ti neukážu. Ale můžu ti třeba někdy, můžu někdy na nějaký stream připravit fotky pavouků aspoň. Líbí se mi agility. Hele, nespej se mnou při v posteli, protože já mám to patro na spaní, ale občas spím na gauči a to se mnou spějí. Píše Verče, že moc pavouky nemusí, ale že by je chtěla vidět. No hele, já to sem fakt nedostanu. Ono to terárko je docela těžký. A nevím, jestli... No, tak počkej. Vydrž. Ale on nám nebude vidět stejně ten pavouk. Ale tak já tě aspoň přinesu to terárko. Možná bude vidět. A to je ten menší sklíp tam. Počkej. Jdeme tam vylejit tu, protože on je... Jo, tady bude vidět. Počkejte. Já si to líp chytnu. Jen na tom kořenu je. Vidíte ho tam? Že vám se to úplně leskne od toho. A nevím, jak to mám dát, abyste ho tam... Jo, teď ho tam možná vidíš. Vidíš ho tam, toho pavouka na tom kořenu? Vidíš, že jo? Zde vám tam odleskává ten můj, to moje studio OBS. Takže takhle vysílat, jo. Budeš vysílat? No, ne, ne. Budeš vysílat? Já, pardon.
Pustil se. Tak co, líbil se pavouk? Znáš plemeno evropský sáňový pes? Neznám. Je německý špic dobrý na výcvik? Já myslím, že německý špicové jsou chytrý psy hrozně a že německý špic výcvik ocení. Natáka, už mám připravenou jednu věc do balíčku. A co mají rádi pejsci a co ty? Na ty pošli něco pejskům a ty mají rádi všechno. Ty mají rádi úplně všechno, si myslím. Ty ničím nesklameš, jako. Čenda má ze všeho nejradši drbání, to nepošleš, no to vidíš, že on se tady úplně rochní. Čiko je tady teď vedle mě tady. Haninka, pojď se ukázat. Hani. A jdeme v úterý. Hani, pojď se, žíha. Hani. A v úterý jdeme z Hany na zoubky. To je žížalka. Hani, pojď. Hani, pojď. Tady. Hani. No jo. Jsme tu všichni. Čiko není vidět. Čiko má hlavu, my tam není vidět. No to máme. A takhle já se tady mám. Čekajte, já mám. Ah, Čiko už je vidět. No není vidět, protože jak mám černý tričko, tak není vidět. Jo, tak takhle já se tady jedu. Nevím, jak to můj pár pejsků. Jedí tvoji pejsci zeleninu a ovoce, co mají nejradši. Milujou mrkev. Čiko úplně miluje mrkev. A když jsem měla ještě Bártíka, tak ten se mohl utlout po květáku a po kedlubně. Potom se mohl utlout, no. Jinak třeba nesnášej citrusy, moje psy. Bára se ptá, a mazíš se s těmi pavouky? Ne, nemazlím. Já jenom krmím a koukám na ně. A Rozárka, to je ten druhý pavouk, ten nemá to těžší terárko. Tu jsem měla už i na ruce, ale jako nějak pravidelně si je na ruku neberu. To je spíš, to jsou zvířata na koukání. Justina, my máme voříška, něco mezi Stafford Boxer a ještě určitě něco jeho mamka se našla v lese uvázaná u stromu na řetězu a tátovu mamku u obchodu přivázanou rodiči. Ježiš, no ale Stafford s boxerem to musí být nádherný. Natáka píše, náš pes jí snad všechno. No Čiko jako taky, já třeba vařím, spadne mi česnek. A prostě Čiko si žere i ten česnek, jako. Ale neskutečně. Modičky. Holčičky, zlý batky. Tak. Babičin pes má strašně rád sladký brambory. Náš lab, Veronika CZ, náš labrador miluje celer a brokolici. Od kdy existuje plemeno český strakatý pes? To nevím, ale vím, že český strakatý pes má hrozně podobnou hlavu jak Čenda, trošku. Hele, díky, protože mám německýho středního špice Fenku a už mi 10 až 20 triků. Tyjo, to je super, to bych taky chtěla umět, jakoby s mýma psama, protože Čenda ten je docela chytrý, ale Čiko, toho mám chvilku. No já jsem viděla Natálko taky psa u krámu a mám nový fotky a nový videa psa u krámu. Jsem z toho úplně zase byla nakrkla. Já mi psi taky čumějí občas na rybičky. Čendo, ty tam takhle blbnes. Čení, pojď k nám. Bacha drncne. Pojď k nám. Tak, bando. Bude hodně hodin. Zítra plno práce. Pondělí začíná to všechno.
Takže budeme muset za chviličku končit. Už tady píšete, že stejně všichni, že musíte dobrou. Že už musím Čiko už k nám přišel. Čiko přišel ještě na poslední chvíli. Já si ho tady takhle trochu přitáhnu, ať ho vidíte. A ho vidíte tu držku jednu černou. A Čenda umé, no, Čenda se tak o něj postará. Hygiena. Vidíte to? Mí psi i koukají taky na telku, hele. Mí psi čumějí a když je tam, třeba nic tam není a pak tam proběhne nějaký gepard nebo něco a začnou na to dokonce štěkat. Co dobrý? Dobrý, už je umytej, umyl ho pořádně. Čeká už. Vidíš toto tričko? Vidíte to tričko a tu držku? Musím ještě já. Čendo, vidíš, tady je to Čendo. Tady jsou, tady. Tady koukej. No pozdrav, Čendo. A jsou to prostě mý miláčkové. Čiko už je unavený. Klasika. Čiko už je unavený. No Čendo, ale zase musíš mu líbit všechno. Růže se ptá, můžu se ještě zeptat, naše čivava má zubní kámen, už jí ho jednou čistili, je to složité. No, já jdu zrovna v úterý s tou jednou čivavou na zubní kámen. Jdeme, pokud je ten zubní kámen už moc, tak je potřeba to dát pryč. Ale na táta to taky nechápu, proč ty psi berou do obchodu a úplně to krká. Musím udělat nějakou kampaň a musím vytisknout nějaký letáky a těm psům dávat kolem krku, nenechávej mě tady, nelíbí se mi tu, něco takového. Takže tak. Takže tak. Tak jo, děcka, 10. se pomalu blíží, už nás je tady poskromno. Já mám spoustu ještě nějakých tady restíků. Takže to dneska ukončíme. Děkuji vám moc, že jste koukali. Určitě se uvidíme. Už tady kluci koukají. Kluci tady koukají se mnou. To je super, že jste tady toho kluci se mnou nakonec. By takhle mohli se, počkej, čekou, by takhle mohli se tady válet po každý. Ještě Čenda jako omejvá. Tak. Mrknu tady na to, tady to přepnu. Děkuji vám moc všichni, kteří jste koukali. Děkuji, že sledujete Psí magazín. Chci vás ještě jednou poprosit na Facebook. Už tady začíná večerní hygiena, protože pojedeme do Hajan. Za chvilku čeme tady do mailu Čikouše. Čikouš tady tu svoji drštičku. No, Čikouš má tady tu svoji drštičku. Očička umej, no, oni jsou prostě dvojka. Děkuji všem, kteří budou sdílet žolíka, doufám, že už najde konečně co nejdřív domov. Záleží to taky na vás, protože čím víc vás ho nasdílí, tím se ta jeho šance ho najít zvedá. Dali jsme taky dvě štěňátka na stránky Psího magazínu na Facebooku, takže to bych nechala. Tu už lížeš mě, tu už lížeš mě, chápeš to? On je taky takový trošku unavený už Čenda, no, tak mě taky můžeš umývat, takže umej se tady. Čekouška vedle se čivavy taky umývaj, všichni se tady majou. Takže, kde jsem to skončila? Sdílejte prosím žolíka, sdílejte pejsky z útulku, ať najdou domovy. Jsem hrozně ráda, že jsme se tady zase všichni sešli v hojném počtu, zase z ty stejné tváře. Děkuju vám, který soutěžili. A zase za týden, možná v pátek, možná v sobotu uvidíme, jak to vyjde. Pokoumáme nějakou anketku a určitě pro vás chystám nový videa. Takže sledujte Psí magazín, dozvíte se něco nového, nějakou srandu a tak dále a tak dále. Mrknu naposled do chatu, kdo pak se tady s náma loučí. Je, nějak mi to tady už blbne. Verčo, dobrou noc, Růžo, děkuju, dobrou noc, Natálko, Barčo, pošli video,
dobrou noc, Žifinko a Mio, všechny vás zdravím a už to tady jdu vypnout. Dobrou, bylo to s váma fajn, ahoj.